Tak pokračujeme v těžbě podrostů. Je to tady docela skvělý, takže tady s těma náběhama se nemůžu moc mazat. Se rovná. Dobrý. Už aby se tam utopím všechny klíny. Tak další, jestli tady bude něco vidět. Yeah.
No, nevím, co bude vidět. Tak, dobrý, on to byl dvoják. Ještě vám tady ukážu, jestli to bude vidět. Takhle jak někdo vyřezá, nevím, kdo to tady teda vyřezával. To úplně nesnáším. Tohle to, určitě jste se s tím taky setkali. To radši, kdyby se na to vysrali, tak udělali lepší. Pamatuju si tohle, když někdo udělal před probírkou, tak koňáci a hlavně koně teda ty zkoušeli. Není to zase tak starý, nevím, kdo to tady vyřezával, je to teda hrůza. Tak tahle ta borovička, ta by mohla jít sama. Ale radši tam tým dám, bylo to bývá tým zrádný. Ani nevidím, kam mi padla. Dobrý. No, už je tady pěkný Kilimandžáro. Dělám mu to na ty tři kusy z jedné klády. Takže mu to vytahovat je dobře. No a tadyhle podrost si myslím úplně v pohodě. Ah.
A už valí. Tak, kontrola. Tak, dobrý. Tadyhle po těch třech mi to jezdí dolů. To je fajn. Tak tadyhle je taková nezarostlá díra, tam to hážu. Teď mám tamhle připravený smrk. Musím si to nabrousit. Tadyhle jsem to vzal. Jak se zbíhají ty dva náběhy, tak je to plný hlíny. Takže teď si to trošku obrousím. Pavel stejně zapřahá. Jak jsem kecal vždycky o tom učňáku, tak jsme měli nástupy. To jsme měli celý učiliště, protože jsem byl na internátě. Už si ani nepamatuju, jestli to byl večerní nebo ráno po snídani. Tak jednomu třeťákovi čuměl z příklopce rohlík. Jenomže měl ho profesionálně zavázaný obvazem. Všem tam vyprávěl, že se mu stal nějaký úraz. Bylo to teda jak od paní doktorky. My prváci jsme tomu naivně věřili. Ale bylo zajímavé, že když jsme se koukli na vychovatele, ten jenom po něm házel okem a nevěděl taky, co si má o tom myslet. Byla tam teda prdel. Tenhle řetěz se mi dobře pamatuje při broušení. Já teda na blízko už vidím jak krtek, jak je to 15 lišta, tak má dva zuby za sebou stejný. Takže také já poznám, že nejedu druhý kolo. Dobrý, počkám, až odjede Pavel. Tak jdu na něj. Mám ho zaklínovaný, že jsem si vzpomněl, že jsem to zapomněl zapnout. Yeah.
Tak, a jdu se podívat, kam to padlo. Tady není vidět nic. Akorát vždycky podle nějakého jiného stromu namířím. No, paráda. Je to dobrý. To je ono. Tak jo, dneska se s váma loučím. Mějte se a přeju hezký Velikonoce. Tak ještě tady mám jednu takovou docela silnou borovici. Myslel jsem, že už točit nebudu, ale tuhle tu ještě natočím. Ona se nezdá, ale tady to bude vidět. Tadyhle je nahlá. To už je, tamhle záru, to už je vlastně cizí porost, tak je takhle do boku. Takže já ji musím dát tadyhle tímhletím směrem. Jinam ji prostě nedostanu, tady je toho podrostu nejmíň. Začnu z této strany, teď to každý zná. No a tady ji nechám víc držet. Nebudu dřevorubcům radit. Tak, už do ní řezat nebudu. Vypadá to dobře. Paráda. No, mám to takový kostrbatý, ale tadyhle jsem ji prostě nechal držet víc. Dobrý. Tak, teď už opravdu konec. Tak ještě jednou, ty hezký Velikonoce.